Ahoj, jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Tower Defense. Točili jsme to k Vendovi, tuhle mapu, protože je nová a tentokrát to dáme na vyšší obtížnost. Ano. A zkusíme to zdolat, protože minule nám to přišlo celkem jednoduchý, lehký. A teďka bychom to mohli zkusit teda na těžší. A vyměnila jsem si konečně věže nebo svý maníky, kterými budou vlastně to zabíjet ty zombíky. Tak uvidíme a dáme to na golden, nebo... Já bych dal golden, ten fallen maky myslím si, že spíš asi nedáme, nebo jak chceš ty. Dáme golden, ten fallen fakt nedáme, protože to je fakt masaker, takže aspoň ten golden. Chodí teda odsud, kdo koukal, tak ví, jak tahle ta mapa funguje a rovnou si tam dám ty snipery opět. Já tady dávám ty swarmery, hele, to je vlastně z toho modu, z toho... Já jsem si ho taky všiml, že ho tam mám. Od těch vajíček, hele, oni házejí vlastně ty... Včely. No, jo. Hustý. Já právě jsem ho tam viděla teďka, jak jsem si vybírala ty svý věže a já, kurňa, co to je, to jsem si kupovala. Právě to je super věc takhle. Jo, tak jako proč ne, můžeš to zkusit, jestli to bude dobrý. Jako vypadá to zajímavě, nebudu ti kecat. No, já asi klasika udělám své snipery hezky na začátku a poté si sem dám, jsem si pořídila, nebo jsem si dala do těch věží, co můžu pochladat, takže ty roketýry, nebo jak se to čte. Takže ty si tam dám a uvidíme. Dobře. Uvidíme. A jo, a samozřejmě bych mohla taky šetřit na ty svý pyrotechniky. Ale na to nemám money. Money. Ne, dobře. Proč ne? Proč ne? Jako klidně si Vendo zaspívají, máš tady prostor. Ne, to je dobrý. Škoda. Já už ho upgradenu, koukni, on má takovou masku teď. Ježiš, a jo. Vypadá to zajímavě. Prostě ten včelař. Dívím se, že... Jo, jasný. Jo, trošku tomu to je podobný, no. Sice bych to asi ještě očekávala tady trošku jakože tady, a nejenom na té hlavě, ale proč ne? Kolik vůbec má damage? Hele, na začátku jedna. Furt stále jedna, ale má už větší range, no. Jasný. A střílí jakoby rychleji zatím teda, aha. Teď ho upravím, furt má damage jedna, ale... Už jako rychleji zase střílí, má zase ještě větší range, už má range 16, což je docela dobrý. A furt se jako i když tam dávám furt nějaký upgrade, tak furt tam není jako, že by dával větší damage, že oni jsou fakt jako na ten začátek asi jenom. Nejsou asi nějak extra moc silný. Jsou taky, mně přijde, že to budou takový ty, jako jak ten pyrotechnik, nebo pyromancer, jak máš ty, víš co. To má taky maximálně damage 4, ale až úplně na poslední, jakože ten. Jinak koukám, že teda u tebe dneska tady v tomto módu, v tom lepším, teda opravdu tady lítají, nebo chodí ty radioaktivní zombíci. Jo, ty radioaktivní, vlastně v minulém tam chodili svým způsobem ty normální, klasický, a tady už tam budou chodit jiný. A já bych měla za chvilku jako pomalu šetřit, protože, sice jo, tam mapa nebo chodí tady hodně, protože tady jako fakt obcházejí, ale i tak to zatím nestačí, protože nám teďka prošli. No, já jsem tady koupil paintballera. Jo, vidím. Moc teda nepomáhá. Jako aspoň něco, ne? Jsme tady tři. Jo. Sakra. Miluju, když ty lidi se, jakoby, to, dají pryč, chápeme se. Odpohy, myslíš? Jo. Dají pryč, jo, dobře. Ale už jsem vám tam dala i to, podle toho. Strašně jsem si oblíbila, no, nevím proč. Každý má asi oblíbenou nějakou postavičku. A když taky napište do komentářů, jako máte vy oblíbenou. Jo. A všiml jsi, že najednou, jak je to těžší, jak jsme tady i tři, tak to jako, že tak rychle neutíká jako předtím. Že je to taky jako strašně roztáhlý, pomalý a tak, takže možná bych to viděla na takovou menší pauzičku a třeba u takový tý 14. wavky, 15. bychom se asi mohli ozvat. No, jestli už neumřem. Tak to když tak zapneme, že jo. No nic, ozveme se hned. Máme vejvku 10 a tak trochu, jak jsme tady jenom 3, tak tenhle ten jako tak trochu nám začíná, ne že procházet, to ještě nebo dejde, ale jako je to s tím trošku na horší lokty. Ale neprojde, je to vidět, že neprojde, jo, vidíš to sama. Ne, já ho potřebuji ještě na vyšší. Dobrý,
neprošel, ale... Tak tohle je pěkně blbá postavička, tohleta, já ji nemůžu nikam dát. Jako, jak jsi to sama říkala, ten paintballer je teda celkem k ničemu. Zatím to teda aspoň tak vypadá, že je fakt k ničemu. Takže já ho asi příště jako asi si neberu. A možná si vezmu toho snipera, no. Jo, ty jsi dal pryč snipera, jo? No a vzal jsi si paintballera, no. A swarmera ještě. Ty swarmerové jsou fakt teda taky k ničemu, no. Hele, koukej, má zbraň. Vidíš ho? A jo. To už aby to neházel asi to rukou. No, ale jinak koukám, že teda... Takže kvůli, nebo takhle, že prohrajeme, tak je to kvůli Vaškovi, že si vyměnil svý. Ale... A ne? Možná. Možná? A já taky, tohle to asi sem nemůžu dávat. Takže taky si ho musím pak vyměnit a dám tam zpátky, nevím, co jsem měla. Jo, toho. Elektrikáře, ale dám si tam taky něco jiného. Dobře. Takže dneska jsme to asi nějak moc vendo jako nevychytali. Ale ještě v pohodě, ještě v klidu máme fakt tu 13. waveku teďko. A já teďko asi už budu šetřit asi na tu miniganu. No to by bylo možná dobrý, no. Protože já mám teda ty swarmery, mám je na levelu 3, ale na dalším levelu už koukám, že už je tam teda jako B damage plus 1. Takže budu mít 2 damage. Ten swarmer je fakt ničemu. Prosím, tohle týpka si už v životě nedávej. No, je teda opravdu k ničemu teda, no. No, aspoň mi to teda tak přijde, no. Fakt si ho nedávej, prosím. Možná to bude asi tvé nejlepší rozhodnutí v této hře. Dobře. Jinak už máme krásný waveku 14, takže aspoň jsme se někam dostali, že jo? Ale myslím si, že za chvilku asi s kapem. Ne, ještě nám důvěřuj. Ještě nám důvěřuj, jo. Tak já tohle toho dám sem. Má já dneska v této hře důvěřuju nám víc než Maky. Jo, to je možná dobře, aspoň někdo důvěřuje. Se musím vylepšit teďka, jak... Jo. Mící tam musím dát a vylepšit je. Dobře, já dávám skip. Jo, to mám taky. Mně už fakt chybí jenom nějakých 150 a můžu dát tu miniganu. Jo, tak asi zase chvilku asi počkáme, protože teďka se tady nic neděje, tak aby jsme tady neusli na vavřínech, takže chvilku si počkáme. No, máme tady waveku 21, bohužel jsme tady už s Medou sami, ten týpek, co tady byl s náma, tak se odpojil, ale na to, že jsme tady zatím dva, tak ještě nám ani jeden neprošel, nebudu to zakřikávat. Ale... Jako, čekala jsem, že když tady budem fakt jenom dva, tak jakoby hned umřem, protože co si budem, ve dvou je to fakt hodně těžký. Ale zatím jsme ještě neumřeli, no. Díky bohu za to. Díky bohu a zatím jako dobrý. Čekala jsem to fakt horší, mnohem horší, ale dobrý. Jsme pyšní na to, že ještě jsme neumřeli. Já teďka tady teda furt dávám ty minigany, takže možná je to taky tím, že i tam furt neustále jako dávám čím víc, dál tím víc. No jasný, já je pak sem taky začnu dávat do toho kruhu, protože teďka těch roketýrů můžeme mít jenom 5 a tak si aspoň vylepšu na ten level 2. Jo. Všechny. A mají damage 11, což je fajn. Koukej, kolik jich tu mám už těch minigun. Ale vypadá to hustě. Vypadá taková armáda. Jo. Teďka si vylepšuji i ty snipery, ať mají damage 16, ať je to rychlejší. A pak to asi budu muset dát na ty... Čekaj, toho prostředního dám asi na toho nejsilnějšího, ať střílí. A zatím jako dobrý. Zatím jako v pohodě? Jo, já bych řekl, že jo. Ty ne? Jo. No, tak vidíš. Tak ještě jednoho na 520, šup. Tak. Přemýšlím, že teďka si chci medika asi vylepšit co nejvíc, abych už měla krásné křídle a ručník. Ručník. A pak možná dám ještě jednoho dozadu, kdyby náhodou, protože tam určitě už budou chodit takový ty tankové, který budou házet ty šutry po nás. No hlavně tady potom budou v tomto modu, tady budou ty... Ty, co se healujou, ty jsou fakt těžký a právě na těch jsme ztroskotali, jsme s Vendou hráli vlastně za kamerou a to prostě nejde, vůbec jsme mu neubírali, nebo když už jsme trochu ubrali, tak on se hned vyhýloval, takže to bylo pěkně na part. Právě, hele, dávám posledního minigana tady právě do tohohle mýho
dvorečku. Aha. Koukej, kolik jich tam mám. Krásně, tak si hezky vylepšuj teďka. 5, 6, 7, 8, 9, 10 jich tam mám. Spočítej si je, Vendo. No, říkám 10. Takže pomalu jistě to budu všechno upgradeovat na ty 2000 a pak už tam hezky, ať mají teda ty dvě. Jinak ty Swarmerové nejsou špatný zas tak, ale už teďko jenom potřebuji upgrade na 4000. No. A budu dávat 4 damage, no 3 damage budu dávat, sorry. A jako není to zas tak hrozný. Dobře. Moje jako střílejí celkem rychle a ty bossy tomu dávají docela jako damage jako celkem rychle. Aha. Ubírají jako dost, no. Takže na ten začátek jako na to příjemné uvítání je to docela fajn. Jo, takže teď už, ale když si to už vylepšíš jakoby na hodně. No. Jakoby tak, okej. Okay. Ale i tak si ho nedávej příště. Asi ne. Asi to za to nestojí. No, já si myslím, že určitě ne. Ale máš to tam hezký, jak tam máš vlastně všude tu zelenou a ten můj růžovej tam. Jo. No, moc hezky tam nevypadá, ale nevadí. Teďko všechno dám teda na ty 2000 ještě, až tu máme. Aha, já teďka pomalu všechno vylepšu aspoň na ten level 3. No, taky právě na level 3. Ať máme hezky postupně. Jo, jinak tady máš, aha, ten soldier tady zůstal od toho kluka. No všichni vlastně ty soldři od něj. No, tak aspoň něco. Právě. Aspoň, že to nemizí. Dřív to mizelo nebo ne? Teď asi nejsem jistý. Já myslím, že to mizelo právě. Já myslím, že právě taky. Že taky jako díky bohu za to, že to tady zůstává teďko. To je fakt. Ale stejně je to naprd, že jako prostě vy se připojíte a najednou, no tak už mě to nebaví, tak čus. Ale bohužel takový lidi jsou. Takže s tím asi nic neudělám. Sakra, to už stojí 7200, to kde to mám brát. Tak, ještě dva můžu na 2000 a pak už musím čekat na těch 5,5. Nemůžu toho painbullera bych možná mohl dát na těch 2500 ještě upgrade, no. Toho painbullera možná taky dám ještě upgrade. Jo, dobře. Juj, teďko nedávej maky skip asi. Dobře, nedávám. Teďka jsem ho chtěla dát, jak jsi to řekl. A dobrý, nedala jsem. Já už jsem ho dal. Tak ty mi říkáš, že to nedávám a sám ho dáš? Co aha. To jako je? Tak jo, asi bych měla mít všechny na level 3. Dobře. Level 3, asi jo. Já mám, čeky, já tam těch Swarbrů teda zapnu ještě jednu tu jejich funkci tam. A ještě sem dám jednoho medika tady. Painbullera mám na max. Aha, krása. Ty krása, ale docela ty minigany teda jako jedou, už na ně. Hele, jsme wavka 30, jo, jsme dva. O, tank. Na. A ta, myslím, že ta další waveka tu už nedáme spolu. To už asi nám. Takže skip už nedávej. Nedávám. Já jsem tam dal kruk bose ještě. Dobře. Všichni jdou do tanka. Tak možná tank už sám o sobě projde. To asi jo. Naprd. Já bohužel nemám vylepšenýho toho medika, no, aby už healoval, jakoby, ty lidi. Rozumím, no, chápu tě. Naprd. A navíc ještě teďka ty peníze nedostáváš tak rychle. Rozumím. Ale zas tak špatný to není, jako už má skoro polovinu životu pryč, takže to až tak blbě nevypadá. Jako jo, ale... Ještě má dvě kolečka. 2,5. Jo. A možná vylepším i toho medika. Všichni jdou do něj, tyjo. Ještě 3 stovky, 2, 1. Mám medika na velkýho. Jo, jedna minigana, ta už je level 4. Dělej, dostaňte toho tanka. Ještě jde 2 kolečka, Vendo. Dobrý, má 2500, to by možná mohlo jít. No ale tady máme druhýho tanka. No tak to jsme prdeli. Právě, to už nedáme. Ale myslím si, jako, že to je hodně úspěch na nás dva. Takže si myslím, že celkem fajn. A peníze dostaneme, XPčka taky, tak už je to vlastně jedno. Prachy dostaneme skoro stejný, viď? No. Nevadí, no. A druhý už mám taky vylepšenýho. Hele, jednou jsme zbavili se právě a ještě ten druhý. Na to koukám. Měl jsem... jenom o 2000 míň, když byl tady, takže to není až takový rozdíl, bych řekla.
by to ještě možná mohlo jít, viď? Mhm. Já jdu teďka vylepšit ještě ty snipery. Ještě možná mohlo jít. 8,5 táců, no, to by ještě možná mohlo jít. No, uvidíme, ještě se tady musíme zbavit těch bossů tady, ty jsou takový. Pozor, další vejtka. V pohodě, nestresujem, to dáme. Začneme cvičit, nevím. Jak cvičit? Já nevím, už melu karaviny. Taky to, okay. A kdy ne? Ne? A trochu mě štve, že vlastně teďka se strašně blbě přiklikávají ty tvý postavy. Že dřív to podle mě šlo líp. Myslíš? Jo. Nevím, někdy mi to prostě nejde, jako aby se načetla ta postava. Ale dobrý, ale toho tanka jsme dali, takže to je hlavní. Aha. Teď tady máme nějaký chain bosse, ty dáme úplně v klidu. To vidíš sama. Ty jsou hotový. Další ještě chain bossové, hidden bossové. Jo, ještě tady máme jednoho tanka. Zase další tank. Já bych jako, dobrý. Já upgradeuju ty minigany furt jako a dávají, ať mají ty dvě gun, víš co? No jasný, dvě. Piu piu, piu piu. Jo. Já ještě takhle, vendo. No to se stává se, jo? Každý má něco. Pomoc! Ale no tak. A nemůžeš mi říct, ať ti oživím ty minigany? Hele, v klidu. Oni se oživí sami. No to jo, ale bude jim to díl trvat, že jo? Se mnou to máš rychlejší. Jo, to zase jo. Ale že to není jako potřeba nějak, víš co? No já jsem to tam musela dát, protože ani jeden to nereagoval u tebe. Klidu. Víš co, tak až prohraješ, tak mi nebryč na ramenu. Budu. Ne. Jo. Ne. Jo. Pašku. O, dobře, no, pardon. Nic takovýho. Další chain bossové jsou taky v klidu. Jo, všechno je v klidu. Já dám tady další upgradey. Poslední upgrade a budu mít všechny na level 4, což jsou s těma dvouma pistolkama. Jak říkáš, piu piu. Piu piu. Ano. Já už mám vepředu, jsem ti tam teďka taky dala mini, jednu dopředu. Úplně dopředu. Jo, taky. Já ještě upgradeu ty swarmery dva na začátek. Aha. Ten první už je, ještě druhý, jo. Ale dobrý, zatím můžu dát skip. Jo. Já už jsou daleko celkem. Tak. Ale já už mám ještě jeden ten Rocketeer a mám všechny vylepšený na level 4. Jo. No já teďko přemýšlím, co si právě jakoby dám, co bych mohl dát ještě. Nevím. Tak Krugboss a Krugboss ještě, ať mám 3. Tak jo, mám všechny už na to a teďka ještě tyhle ty musím vylepšit. Já tady ještě tady ho nemám vylepšený, tyhle ty dva nemám vylepšený. Hele, Maki, už je ten splitter, ten velké, ta velká koule. Jo, tenhle ten je hustý, vyčkat, já vám ho přiblížím. Koukejte na to, vypadá fakt hnusně. Hnusně i hustě, jo. A takový Michelin, no, zelený. Ale nejhorší je to, že on jako vybouchne, myslím, že a ochromí tě. Možný to je. Hele, jednou dám toho Rocketeera, jednou dám na úplně jako na max, protože to stojí 15 000. Dobře. Takže jednoho tam mám na max. A toho dám na strong toho prostředního krásně. Mhm. Jednu minigenu už mám level 5. Druhou mám level 5. Super. Už to vylepšu, dobrý, jdeme dál. Ježišmar, jak všude je to modrý pole, tak se mi to nelíbí. Když jsem tam měla nastavenýho jo, jakoby jednoho panáčka, že jo? Chápu. Zrovna toho... Nevím, co jsem tam měla. Jo, snipera. Jo. Přemýšlím, co bych ještě mohl já dát dál, tyjo. Hele, tak můžu tam k tobě k těm Rocketeerům na další z ty minigany. No jasný, kde je tam? Jo, to tam začnu šoupat. Určitě. Jeden. Dva. Tři. Ježišmarja, mám nějak hodně peněz. Nějak rychle. No právě, čtyři. Hele, to je ten, co se už to... Healuje. Jo. Raz, dva. Počkej, tak všechny dám na toho nejsilnějšího. Tyhle ty svoje. Já to musím tady rychle upgradeovat. Hele, možná ho dáme.
Fakt? Jo, ty moje minigany ho dají úplně koukej. Jak tvoje minigany? No tady tyhle, ty moji. Jak jako tvoje a moje nic? Ty máš minigany? Jo, někde tam mám taky. Fakt? Ne, u tebe, ale u sebe. Dobře. Ježiš, já mám nějak hodně peněz. Ty ale dobrý, dali jsme ho, ale teďko vím, že pak za chviličku bude jako i Magorin, že to nebude. Tam jsou pak dva, tam jdou. No, já ti tam dávám ještě další minigany, jo? Jo, jo. Takhle a takhle. Ještě možnost někam, vypadá to, že spíš, že ne. Já už vepředu mám taky dvě minigany na čtyřky. Ještě přemýšlím, kam bych. A to jsme si mysleli, že hned umřem, co? No, jako jo. Vidíš, jak jsme schopní. Ještě další futej dávám. Já 15. To teďka ty prachy fakt jedou. Což je dobře. A je fajn, jak tady fakt hodně dostáváte, hodně peněz. A už je tady zase ten, co se hýluje. Tak tyhle ty jsou fakt dobrý na to, že potřebujete hodně peněz. Tak se to dá i zvládnout. Hele, teď to dáme, v klidu. Tak tohoto, a já bych mohl dát minigany na vyšší level. Nevadí. Já sakra nemám prachy. Krásno, tyhle ty splitterové, ty jsou na prd, jak jsou velký, boha. To zvládnem. Šup toho healovacího, dodělejte ho už. Jo, to daj. Dobrý, je po něm. Summoner boss, wow, no. 36. vejvka, já si myslím, že tu 40 na 100% nedáme, jo, ale dostali jsme se daleko. Sakra, kolik mám těch peněz, já musím rychle upgradeovat. Upgradeuj, šup. Šup. Všechno musím upgradeovat. Jo, všechno upgradeuj. Neměl takových prachů najednou, zničil nic. Já taky na tohle čumím. Fakt koukám. Ježišmarja. Maki už to prochází. To není moc dobrý. Jo, teďka už to je tady fakt hodně, no. Ale tak jsme dva, si vím, že prostě jsme dva. Jsme dva? Jsme dva. Přesně, tak. Všechno, no, ty healovací, ty nedáme už. Jo, ty už jsou těžký. Ale na to, že jsme dva, tak je to hustý. Jo, takže takhle vypadá takový menší magořinec. Jako, je to tady strašně moc, to nejde jo. Ani. Jako, jo. S tím naprosto souhlasím, je. Teda možná, možná, ne, neprocházejte. To je ten healovací, co? No, tak toho nedáme. Ne. Ale nevadí, vejvka 37, myslím, že minule jsme prošli na 38, myslím, že nejvíc. Ale úplně super, ty 26 minut, ty kráso. Ale 44 coinů, což je úplně mega super. 444. Co jsem řekla já? 44. Tak, ještě o jednu čtyřku navíc. No nic lidi, tady to asi ukončíme. Určitě napište do komentářů, který to dal. A my se pokusíme snad do dalšího videjka, kde bude Tower Defense, tak to zkusíme dát. Takže ven dohrajeme, od dneška hrajeme každý den. Cože? A my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.